Kafe. Taky. Yes sir. Za jednu kolu a za Lungo kafe 110. Bravo, pro prvínku. To je on. Rytnačka. A jdeme na ranní trénink. Před závodem. Ale krásný sluneční den. Takže bude zábava. Ty vole, úplně drogy. Povíš nám, co se ti stalo, Lukáši? Tohle se mi taková nemilý, taková nemilá, záhadná věc. Tak si tam nebudu kočího, ale? Je. Prostě to je krásná práce, viď. No. Hlavně to vypadá dobře, je to hezký, je. Já bych tam stál na startu a dělal. Jako tu zpětnou, jako má tu zpětnou prutu. Já bych stál na startu a dělal. A jediný třeba... Mě prostě z těho tu zpětnou, kamo. Co můžou být. Já třeba uvidím ještě, co si... Tady, jak mají. Můžeš tam, můžeš tam tady tuši, můžeš tam. Jo, to je stále, no. Oni mají vod, a ty teď teď mají teď teď. Nevadí, pojď, Hulto! Na místě druhém, o vteřinku rychlejší, Lubomír Bang! Lubomír Bang, druhé místo, Mastery 35+. Tady už není Kaprisán, tady už je pivko Holba, no jasný. Takže 18 bylo. Tak pojďme, vracky nahoru, Mastery 35+, tři nejrychlejší, Lukáš Jirkovský, Lubomír Bang místo druhé a vítěz Ondra Fiala of Bike Scott Team. Lukáš Jirkovský, abych nezapomněl, Kolobrabec Rumburg,